Strana 5, prázdný trojuhelník, cvičení 2. Přečteme si zadání. Napiš větší, menší, rovná se. Prohlížím si cvičení, vidím vždy dvě čísla, která máme porovnat. V první úloze porovnáváme číslo 5 a číslo 2. Jak to mohu udělat? Mohu si nakreslit kolečka. a dvě. A mohu dělat dvojice. Tak, tyhle dvě. Tady nám zůstaly, takže vidím, že pět je větší než dvě. Zobáček, znamenko větší, menší, musí být otevřené tam, kde je číslo vyjadřující větší počet. 3, 3. No tak to nemusím nic kreslit. Rovná se. 2, 5. Mohu si vzít i pásky od dopočítadla. 2, 5. Porovnám pásky, přiložím je k sobě a vidím, že pásek 5 je větší než pásek 2, takže číslo 2. Je menší než číslo 5. Rozumíme, tak se dejte do práce.